Ahoj, já jsem Michal a protože jsem vyhrál Mikroport, tak můj kámoš a kolega Tomáš se bude ke mně celou dobu tak jako hezky tulit. Já jsem Tomáš Zahradník. A my jsme kamarádi a kolegové, jenom kamarádi a kolegové, a do soutěže jsme se přihlásili s projektem J-Sliding, což je unikátní hračka pro žonglery právě s Diabolem. Jsou to takový dřevěný klacky. A o čem to vlastně asi popíše Tomáš, protože on je ten hlavní vynálezce, já jsem se k tomu tak trochu jako přifařil. Ale já nemám Mikroport. Tak já takhle udělám jako takhle. Ty hulky jsou skvělý a jedinečný v tom, že jsem tam vymyslel takový protizávaží, díky kterému se dá dělat x násobný množství triků s Diabolem. No a celý to je ze dřeva v téhle chvíli a už teda připravujeme další verzi z karbonu a vlastně možná už i z hliníku, takový jako nejnovější nápad. No a soutěž nám vlastně hodně otevřela oči a my jsme se do toho potom hodně jako zakousli a ten první rok nás hodně posadil zpátky jako na zem, protože my jsme si lítali v těch výšinách, budeme vydělávat ty miliony, budeme jezdit s těma drahýma bavorákama, bude nám jeho krásně. A to se tak úplně jako nepodařilo, vlastně možná díky bohu. Ale teďka ten druhý rok bude určitě hodně zajímavý, protože začínáme tvořit velkou odběratelskou síť. Máme domluvený spolupráce v Itálii, tak trochu si pohráme s Japonskem a ještě řešíme jednu síť v Izraeli. Tak na to se jako moc těšíme, protože pro nás znamená obrovskou výzvu celkově. Vlastně jako dělat mezinárodní výrobní a prodejní firmu víceméně ve dvou jako mladých cápcích je docela sranda. Tak doufáme, že se nám to podaří a že tu výzvu si splníme. A jako co říct víc, je to o té motivaci, o tom kopání se, o tom, že když se ti nechce stávat, tak musíš stát. Musíš makat a nebát se ničeho, protože by mě v životě nenapadlo, že budeme dělat věci, které budeme prodávat do celého světa, ale když chceš, tak prostě jde všechno. A nebo si pospíš prostě.